Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu 18. Je nadepsaná B2 a začneme prvním cvičením. Vy už víte, že když otvíráme nové cvičení, vyčtete nejdříve co? Jasné, zadání. Tak prosím, přečtěte si zadání. Přečetli jste. Počítej sloupce A. Napiš. Tak tady vidím takové schody, jednotlivé sloupce, jsou opatřeny praporky, na kterých jsou čísla. My už jsme něco podobného dělali, tak si připomeneme jenom tady ten první příklad. Vidím tady praporek, na kterém je čtrnáctka. Tak vyhledám na těch schodech, je to skoro až tady. Tady čtrnáct. Rovná se 10 modrých. Krychliček, tak to je jasné, tady je to oddělené až po desítku, tady je praporek s desítkou, takže sem. Je to 10, tady ten sloupec. No a těch 14, to nám chybí ještě 1, 2, 3, 4. Takže 14 rovná se ve sloupci, kde je 14, je 10 modrých krychliček a 4 bílé krychličky. Já si myslím, že tohle to zvládnete. Tak si přerušte video, no a potom si porovnáme řešení. nic složitého, dlouho vám to netrvalo. Díváme se na řešení, to si takhle posuneme. Takže 14 jsme udělali a potom 15, tak to jste se podívali do tohohle sloupce, je tady těch 10 a 1, 2, 3, 4, 5. Tak, 11, to je jasné, to je 10 a 1, 13, to je 10 a 1, 2, 3, 12, 10 a 2. Tak já si myslím, že tady nikdo žádnou chybu nemá. A jestli tak to bylo jenom nějaký omyl způsobený přepsáním, takže počítat do 15 umíme. Můžeme pokračovat dalším cvičením.